A ke svému pokusu nastupuje Jaroslav Škorpík, SDH Olešnice. Loni zaběhl 2:25.62. V roce 2017 byl třetí na středoškolském mistrovství republiky TFA. Vyhrál v Popůvkách, druhý byl v Rýmařově, třetí v Sebranicích a Velaticích, čtvrtý v Lubině, v Zastávce a Doubravicích, pátý u nás a Brně, šestý v Trpíně, devátý v Olešnicích, čtvrtý v celkovém hodnocení Moravské ligy TFA. Svůj závod TFA a rozhodný Domoravské ligy, jak už jsem dnes říkal, podarají 12. května. Hned po něm můžete přijet na další TFA 12. května do Šuhedovi. Pojď. Pojď! Formě! Super, pojď! A pojď, běž! Pojď, Jarochu, pojď! Natáhni někdo! Pojď! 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 Pojď